Dobrý den, vítám vás na Astronomickém ústavu Akademie věd České republiky, konkrétně na jeho pražském pracovišti, kde sídlí oddělení galaxií a planetárních systémů. V rámci Evropské noci vědců máme letos téma člověk a robot. Co to znamená robot v astronomii? My si představujeme roboty, jak víčkujou ty sklenice od piva, roboty, které sestavují ty naše škodovky, ale co to je v astronomii? Tam nechodí ten robotický dalekohled v té kopuli. V astronomii to znamená především to, že dneska už k dalekohledům nechodíme. Člověk nepozoruje okuláry, základní výzkum se provádí zcela jinak. Dalekohledy se programují, ovládají na dálku, dělají se z nich automaty a často i roboti. Čili to je naše téma pro tuto Evropskou noc vědců. Ale víte co, nezačneme tady v Praze, ale pojďme se podívat na Ondřejovskou hvězdárnu, k našemu největšímu dalekohledu, Perkovu dvoumetrovému dalekohledu. Vyprávět o něm bude doktor Miroslav Šlechta a tady máme pojítko mezi největším dalekohledem a největší hvězdárnou v České republice a jednou z nejmenších, ale také musím říct, že nejútulnějších hvězdáren v České republice, hvězdárnou Žebráku, protože původně tato přednáška měla být živá, prezenční v rámci programu Noci vědců na hvězdárně v Žebráku. Takže zdravíme do Žebráku a teď se pojďme přesunout do hvězdárnu do Ondřejova. Co se týká vyprávění o robotech v astronomii, tak asi vzhledem k tomu, že jsme u dalekohledu, bych řekl o robotických dalekohledech, které mají využití v astronomii hlavně, byť teda ne jedině, pro přehlídky oblohy. To jsou dalekohledy, které dělají vlastně zejména přímé fotografie, postupně jsou jich desítky těch dalekohledů a vlastně vytvářejí jakousi statistiku nebo jakési trvalé znalosti o změnách, ať už třeba fotometrických na obloze, nejenom v případě hvězd, ale vlastně jakýchkoliv změn na obloze. A máme se zaměřit na naše pracoviště tady v Ondřejově, tak bych zmínil dva robotické dalekohledy nebo dvě robotické kamery. Ta jedna patří oddělení meziplanetární hmoty, sleduje meteory a hlavně bolidy. Automaticky, jakmile se na obloze objeví bolid, kamera na něj najede, sleduje ho po celé dráze velice rychlým pohybem, takže kolegové mohou vlastně doslova v přímém přenosu a v reálném čase sledovat například fragmentaci bolidů. No a druhým robotickým dalekohledem je malý dalekohled, který patří pracovní skupině astrofyziky vysokých energií, která je součástí stelárního oddělení, takže je to vlastně pracovní skupina našich kolegů. A já myslím, že kolega Honza Štrobl vám za chvíli řekne víc detailů a podrobněji a profesionálně, než bych to řekl já. Já bych se zaměřil spíš na tenhle dalekohled náš, který je hlavním astronomickým přístrojem stelárního oddělení. Je to dalekohled, který nese název Perkův po tvůrci, vlastně ideovém tvůrci a vlastně člověku, který se o ten dalekohled zasloužil nejvíc, docent Luboš Perek, který v září letošního roku zemřel ve 101 letech věku. A tenhle dalekohled není robotický, ale spíše slouží v jakémsi poloautomatickém režimu. Chystáme tady takzvaný service mod, kdy technikové a noční asistenti ten dalekohled budou využívat podle požadavků astronomů, kteří tady vlastně fyzicky nemusejí být. Takže je to vlastně takový servis, taková služba pro astronomy, aby se mohli věnovat zpracování nad vědecké práci a nemuseli tady noci trávit přímo u toho dalekohledu, protože potom to zpracování po probdělé noci není tak jednoduché a říká se velmi přibližně,
že na jednu hodinu pozorovacího času potřebuje astronom asi tak velmi přibližně 30 hodin následného zpracování, ať už je to studium literatury, ať už je to pak zpracování dat, interpretace, vytváření fyzikálních modelů a tak dále. Čili pro nás, pro naše techniky, pro naši skupinu je takovým cílem usnadnit astronomům jejich práci, aby se mohli zaměřit na vědecký výzkum a pokud možno nějakou modernizací, jakoukoliv i v budoucnosti, i v minulosti rozšířit služby, které ten dalekolet může poskytovat. Tolik Miroslav Šlechta od největšího českého dalekohledu Perkova dvoumetrového teleskopu. Teď jsme ale zpátky na pražském pracovišti v Praze na Spořilově na Astronomickém ústavu Akademie věd České republiky a jdeme za dvěma teoretickými astrofyziky Soňou Ellerovou a Richardem Vinčem, aby nám pověděli, jak je to s těmi roboty v astronomii z jejich pohledu. Já myslím, že tedy rozdíl nebo hranice mezi robotickými teleskopy a těmi tradičními teleskopy se čím dál tím víc stírá v poslední době, protože ty tradiční teleskopy získávají více a více vlastností těch robotických. Tím jedním důvodem k tomu je, že je samozřejmě snaha u těch drahých moderních přístrojů se snažit ten proces toho pozorování co nejvíc efektivnit a využít to, jak se ten čas na těch teleskopech využívá co nejlepším způsobem. Takže samozřejmě u tradičních teleskopů, když si představíme, že nějaký pozorovatel získal několik nocí v nějakém období a pak tam přijel a zjistil, že nevyhovuje počasí, že je prostě zatažíno, tak ten pozorovací čas byl ztracen. Takže jedním z věcí, která se teď prosazuje stále více, je možnost ty teleskopy obsluhovat vzdáleně, takže není možné nikam jezdit a je větší flexibilita v tom, kdy to pozorování je možno provést. A potom další krok z toho je, nebo ještě efektivnější způsob využívání toho času je něco, čemu se říká service mode pozorování. A to funguje takovým způsobem, že nějaký astronom získá nějaký pozorovací čas, typicky v nějaké soutěži, a potom, když ten čas získá, tak popíše velmi přesně, jak to pozorování má probíhat. To má podobu vlastně něčeho podobného, jako je počítačový program. Ten program odešle tomu teleskopu a na tom teleskopu funguje software, který takový program pozorování zařadí do fronty a ten teleskop víceméně sám s větší nebo menší intervencí nějakých operátorů rozhodne, kdy je nejlepší čas to pozorování uskutečnit a tomu astronomovi se pošlou už víceméně jenom data. Vlastně to svým způsobem se to podobá tomu, jakým způsobem se zpracovávají například úlohy na superpočítačích, kde je také frontový systém a ty úlohy se tam pošlou a ten frontový systém sám rozhoduje o tom, jak a kdy bude která úloha provedená. Potom další oblast, ve které ty dnešní teleskopy získávají čím dál tím víc, dalo by se říct, vnitřní inteligence, je v tom samotném zpracování dat. Protože samozřejmě, jak probíhá moderní vývoj, tak teleskopy se vyvíjejí nejenom hardwareově, to je samozřejmě viditelné, teleskopy jsou čím dál tím větší, přesnější, detektory jsou citlivější, ale obrovský vývoj, který není tolik vidět, probíhá také v oblasti softwaru. To znamená, ty kódy, které zpracovávají ty data, které teleskop získá, už dnes do značné míry probíhají automaticky, říká se tomu pipeline, pozorování proběhne a na ta data je spuštěna celá série programů, které je nějakým způsobem zpracují do různých výsledků, které potom můžou používat i například teoretici jako já, kteří by to samotné zpracování třeba provést neuměli. A potom ještě jednu oblast bych chtěl zmínit v té jakoby v automatizaci nebo schopnostech teleskopů, která se prosazuje v poslední době čím dál tím víc, a to jsou archivní pozorování. Obrovské množství dat existuje dnes v archívech z pozorování, ať už přehlídek oblohy nebo její části, anebo třeba i z dedikovaných pozorování nějakého konkrétního objektu.
tak ta data často, a je snaha, aby to bylo co nejvíce, jsou potom uvolněna, takže jsou k volnému použití a vznikají archivy a databáze, které jsou potom přístupné všem. A tyto databáze mají zase více a více svojí vlastní inteligence, dalo by se říct, a umožňují potom třeba danému astronomovi zaměřit se na nějaké místo na obloze nebo na nějaký objekt a rychle získat všechna data, která jsou dostupná, a nejenom to, ale dokonce pustit zase na ta data různé programy, která ta databáze poskytne, a zpracovat je určitým způsobem. Tomuhle systému se říká virtuální observatoř nebo virtuální observatoře. Já ve své práci vlastně používám hlavně data z datových archivů, ale taky jsem i někdy pozorovala data, které jsme chtěli pro naše projekty. A většinou, nebo v tom případě, když jsem pozorovala, tak to bylo pozorování na místě v takzvaném visitor modu, se tomu říká třeba v Evropské jižní observatoři, ale určitě i někde jinde. A znamená to, že na místo přijede pozorovatel a ten si teda naměří, co chce, a za tu kvalitu si odpovídá sám a odjede. Neznamená to, že je samozřejmě ponechán na pospas všemu, jsou tam různé automatické pipeliny, které zpracovávají ta data a všechno, ale pořád je to na něm, aby se rozhodl, že třeba ta data už mají dostatečnou kvalitu a může tudíž už jako skončit s pozorováním tohoto objektu, anebo ještě ne. Prostě tady tyhle všechny rozhodování jsou na něm. A to za toho astronoma vlastně nikdo neudělá, protože jenom ten astronom sám ví, jestli ta data už jsou dost dobrá nebo ne. Ale taky to se vyžaduje právě to, že v tom reálném čase vy vidíte, co jste napozorovali doposud. Bez toho by to nešlo. Takže ta automatizace tam je. V principu by se tady tohle pozorování dalo udělat i třeba tady přímo na našem ústavu. Člověk by se dělal u počítače tady ve své kanceláři a pozoroval by někde na druhé straně země koule. Ale znamená to, že musíte mít dobré internetové spojení, což většinou vy máte. Ale taky to znamená, že ta observatoř musí být připojena k té páteřní síti nějakou dost rychlou linkou. Protože ten objem dat, který se přenáší, je hodně velký, obzvláště třeba pro pozorování interferometrická nebo taková, která vyžaduje prostě hrozně moc dat. A to vždycky není úplně pravda, protože astronomické observatoře bývají často někde v poušti a vysoko v horách a tam to zrovna jako s tím dokonalým internetovým spojením není úplně jako dobré. Takže i to jsou takové jako technické detaily, které jsou samozřejmě řešitelné, ale v současné době jdou tak řekněme trošičku proti té robotizaci nebo plné automatizaci dalekohledů. Ale samozřejmě z pohledu pozorovatele spousta těchto pozorování už je vlastně automatická. Vy napíšete proposal, si žádost o pozorovací čas, a pokud ho dostanete, tak specifikujete, co chcete, aby vám napozorovali. Někdo to napozoruje, vy dostanete data. Vlastně se vůbec nemusíte zabývat tím, jak se k těm datům došlo. Ale z hlediska té observatoře to ještě zdaleka není úplně o té plné automatizaci, protože tam sedí pozorovatelé, astronomé té observatoře, kteří ten daný program pozorují, kontrolují, jestli data jsou dostatečně dobrá a tak dál, všechno taky musí si je nějakým způsobem řekněme, seřadit ty programy, což v tom jim samozřejmě pomáhají programy, ale stejně nakonec tam vstupuje člověk, který má určité zkušenosti, určitý nadhled a který do toho vstupuje. A druhá věc je, že tyhle dalekohledy, no ty se taky musíte starat, to není jako, že je někde postavíte a oni tam vydrží věčně. Vůbec nemluvím o tom, že třeba se musí často občas pokovovat. Třeba v případě Evropské jižní observatoře, těch jejich velkých dalekohledů, co půl roku se pokovují ty velké dalekohledy. Což je docela komplikovaná situace. No ale pak tam máte taky spoustu jiných přístrojů, třeba kamery, ty se musí chladit. To znamená, že tam přichází technici a musí dodávat chladivo, když chybí a tak dál. A to všechno vyžaduje lidskou ruku. Samozřejmě můžete říct, to všechno se dá dělat automaticky. No, dá, ale problém je, že spousta těch dalekohledů je třeba 20-30 roků starých a nebyla stavěna s tím, že tam bude lítat dron nebo já nevím kdo a dodávat chladivo. Takže stejně tam prostě musí přijít člověk a o ty dalekohledy se postarat.
Tak to byl Richard Vinč a Soňa Ellerová z oddělení galaxií a planetárních systémů Astronomického ústavu Akademie věd České republiky. Ale teď se pojďme podívat přeci jenom k jednomu nefalšovanému robotu. To ale musíme zpátky na Ondřejovskou hvězdárnu. A o něm nám víc řekne Jan Štrobl ze stelárního oddělení. Nyní se nacházíme na pozorovacím stanovišti dalekohledu BART, což je vlastně zkrátka Burst Alert Robotic Telescope, což není tak podstatný. Dneska se vlastně jmenuje spíš SBT, což je zase další zkrátka, to taky není podstatný. Každopádně tohle to je náš robotický dalekohled. A zajímavý na tom je, že on je takzvaně autonomně robotický. Protože když se bavíme o robotizaci, tak vlastně robotický dalekohled je v takovým širším slova smyslu každý dalekohled, který je ovládaný, má motory a je ovládaný z počítače. Zatímco my jsme tady šli ještě o krok dál, totiž ten dalekohled vlastně umí pozorovat sám bez přítomnosti člověka. Se vším všudy, včetně reakce na počasí, včetně reakce na nějaký nenadálý podněty, v našem případě třeba na pozorování gamma záblesku, což je informace, která k nám přijde z družice, o které dopředu nevíme, že se stane, ale víme, že se může stát. A ten dalekohled to prostě umí okamžitě zareagovat, což je vlastně tak jedna z hlavních výhod téhleté autonomní robotizace, že umí rychle, ten dalekohled umí rychle reagovat bez zbytečné prodlevy, kterou by tam vnášel člověk. Další samozřejmě výhoda je v tom, že nemusí u toho sedět člověk, který by na to dával pozor a který by ponocoval a tak dále, takže ten dalekohled je velice efektivní a v podstatě provozně i velice levný. Když je řeč o robotizaci dalekohledu, tak tady ten náš dalekohled BART, respektive je předchůdce tady toho dalekohledu, tady na tom místě byl původně dalekohled malinko jiné konfigurace, který se postupně dovyvinul až do toho, co vidíme tady teď, tak je vlastně takový pionýr v této oboru, v oboru teda těch robotických dalekohledů. Někdy před 20 lety totiž tady vznikla snaha původně studentů astronomie a astrofyziky a také informatiky, respektive možná především té informatiky, z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy o vytvoření softwaru, který by fungoval zcela autonomně pro pozorování gamma záblesku. A v tehdejší době to byl fakt jako pionýrský počin. Myslím si, že existovaly už teda robotický dalekohledy například po roce, které něco podobného uměly, ale byly to pořád pionýrské začátky, v tehdejší době rozhodně nebylo zase tak časté, aby dalekohled byl plně ovládán počítačem a fungovalo to v podstatě samo od sebe. A tady vlastně vznikl počin, že byl vytvořen původně skupinou studentů projekt takzvaný RTS2, který je open sourceový projekt, který se vyvíjí vlastně až do dneška a dneska není používá jenom na našich dalekohledech, ale používá ho celá řada dalekohledů, robotických dalekohledů po celém světě. A je to pravděpodobně, si myslím, že to je nejrozšířenější software pro řízení autonomních robotických dalekohledů na světě. Taková perlička, ten hlavní autor toho softwaru, který se jmenuje Petr Kubánek, tak momentálně působí jako programátor na vývoji velkého, jednoho z největších dalekohledů LSST na Rubin Observatory v Americe. Jeho cesta vlastně vedla odsud do tohoto dalekohledu až do, dá se říct, jako astronomické síně slávy, kde pracuje a programuje na, jako v takové té špičce současných dalekohledů, který se vyvíjejí a uvádí do provozu teprve. Tak to byla současnost robotických dalekohledů v astronomii. A co si kolegové z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky myslí o budoucnosti? Takže zatím bych jako z hlediska, řekněme, do vývoje do budoucnosti za poslední, jako v dalších 10-20 letech si nemyslím, že by všechny astronomické dalekohledy na Zemi byly robotizovány. Myslím si, že ještě docela dlouho nějakou tu lidskou péči budou potřebovat a dokonce, že i třeba pozorovatelé budou muset přijíždět na tu observatoř, protože je to prostě někdy úplně nejvýhodnější pro vědecký projekt a tudíž je to mnohem efektivnější, než používat nějaké hodně automatizované procesy. Těch významů je celá řada a do budoucna určitě ještě víc. Nejde jenom o levnější provoz, o rychlost reakce, což používáme my tady,
ale i o nějakém jako elementárním případě už jenom o objemu, o množství dat, které jsou schopné ty dalekohledy napozorovat. Představte si, že před není to tak dávno, pár desítkami let, astronom třeba během života studoval pouze pár konkrétních proměnných hvězd, z kterých měl pár dat napozorovaných nějakými dalekohledy, které mu byly dostupné. A to byla vlastně jeho životní kariéra. Dneska jsme, co se týče množství dat, množství napozorovaných dat a množství těch informací, které čerpáme z vesmíru, tak jsou o několik řádů vyšší. Jako třeba stonásobně, nebo možná ještě víc. A toto pravděpodobně bude ještě růst a tu vyvstává teda velká otázka nebo další příležitost, v podstatě taky robotizace, ale už to není robotizace technická, ale softwarová. Totiž, co se týká zpracování těch dat. Protože samozřejmě takové velké množství dat není možné, aby zpracovával jeden konkrétní člověk u počítače, třeba byť u počítače, protože dřív to ani nebylo u počítače. Ale tohle to prostě už musí zpracovávat nějaký stroj automaticky a třeba vyhledávat konkrétní zajímavé objekty v té záplavě dat a tím už se potom bude věnovat člověk. Takže je to jakási robotizace, nejenom hardwareová, ale i softwarová. A co přinese budoucnost, no to uvidíme. No. Já myslím, že před těma pár desítkami let ty astronomové si taky neuměli představit, kam to pospěje. A to se bavíme tady o malých dalekohledech, ale těch dalekohled může být celá řada, můžou být i velké. Prostě. Bude to zajímavá budoucnost. Roboti v astronomii, já si myslím, že jeden z největších pokroků, které se dají čekat v robotizaci, jsou cesty autonomních sond mimo Zemi. Nejenom tedy na komety a na okolní planety typu Mars, Venuši, ale myslím si, že bude daleko výraznější zastoupení výzkumu vlastně, nebo zdokonalování toho, co už probíhá. To znamená výzkum vnějších planet. Konec konců svým způsobem si i Voyagery dají nazvat jakýmisi roboty, protože mají určitou míru autonomie, ale ta autonomie, ta robotizace bude pokračovat dál, což je i logická nutnost, protože pokud se budou sondy vydávat do vzdálených, do okrajových částí sluneční soustavy, tak nemohou být žádným způsobem nebo téměř žádným způsobem řízeny ze Země, protože to zpoždění signálu při cestě signálu tam a zpět pak dosahuje hodin a vlastně jakékoliv efektivní řízení téměř nepřipadá v úvahu, takže ta jakási vyšší a vyšší automatizace těch robotů si myslím, že bude směřovat právě sem, což je i logické, protože jakákoliv cesta člověka i do blízkého okolí Země, řekněme na Měsíc, na Mars, je riskantní, je nákladná a je svým způsobem i značně nebezpečná, protože uvedu jenom příklad kosmické záření, když si představíte člověka, který letí k Marsu, musí opustit ochranou obálku magnetosféry Země, která vlastně chrání nejenom Zemi, ale i blízké kosmické prostředí před kosmickým zářením. A ta sonda i s těmi lidmi uvnitř bude vystavená velice dlouhodobému a velice nebezpečnému kosmickému záření. A odclonit nebo odstínit to záření nebude vůbec jednoduché a nebude vůbec levné, pokud nechceme riskovat, že lidé, kteří by, řekněme, letěli na Mars a zpátky by neměli mít poměrně závažné zdravotní následky srovnatelné s nemocí z ozáření. Takže si myslím, že pro ty delší cesty mimo ochranu magnetosféru Země v nejbližší době nezbyde nic jiného, než využívat automatické sondy, robotizované sondy. A tam si myslím, samozřejmě kromě rozvoje robotických dalekohledů kamer na Zemi, právě v tomhle, v té vyšší a vyšší automatizaci, v genetických algoritmech, v robotech, které se umí sami učit, získávat sami vlastní zkušenosti, tam bych viděl asi největší pokrok pro výzkum vesmíru, pro výzkum sluneční soustavy.
Je jisté, že pokračující technologie a především umělá inteligence budou nadále napomáhat robotizaci dalekohledu a kosmickému výzkumu. Ale i tak se nezapomeňte vlastníma očima někdy podívat na oblohu. Thank you.